Takže už jsem koronavirových 10 kg navíc, fyzička žádná. Už si fotí selfie, víš?
měl vytopit tu to ani neměl vytopit. Netahá tolik za to. Tahá to jasně, jo? To ani nízká, jdeš do ruky. Tak to nechcem zase. To taky nechcem. Tak taky nechcem, no. Kolik dáte uži? Já mám 2.5. Na to. No. A ty? Nebo 3, nebo 3, nebo 3, nebo 3, nebo 3, nebo 3, jo? To dá maximum tak 3000 na hlavě, takže... A má to 300 gramů, nezapomeň. Já říkám 12 stroje, protože mám rekord, který by mi to víc nedal. Že by ho... Že by ho... Že by ho... Nejlepší bylo, vole, jak my jsme měli ty první gobliny, ty pětí sovky se zajícem. A před krom jsme říkal, ne, píčo. Říkám, bude krom, co musí to přidat. Víš, co dáme teda ty risky, to bude těch 13,5, jak tam píčo v tom manuálu, vole. Risky na ty, víš, na gripu a na kameň, co dal? Baterka mi zjíma na tady utapu, ale to bude skříkal, ty vole, je to špatně, ne? Jsme to potom zjeli a to měl 18. Ty risky byly špatně na Bucharest z doby. A to mělo 18 stupňů normálně. Ale za minutu 30 sekund vyvíjí baterku do mrtva na goblíne. To byl ten kolega,